očkaři. Dneska má drzá Diana Políčeno na opravdu velkou rybu. Pozvala jsem si člověka, který je zřejmě ještě drzejší než já, takže to vypadá, že dneska neuvidíte talk show, ale ring. Pavle, už si dneska stihl někoho urazit? Stihl jsem už, podle mě, doufám, že jsem už jako zničil jedno manželství během dopoledne. No a měl jsem ráno vlastně nějakou SMS-kovou přestřelku s Gábenou Prtyšovou a jejíma právníkama, tak snad jo, doufám. Hele, a to manželství čí, jestli se můžu zeptat? To ti právě nemůžu říct, protože mám uzávěrku až jakoby v pondělí a nechci to, aby mě konkurence předběhla. A včera jsi někoho taky urazil? Včera jsem taky chtěl někoho pozorážet, je to pravda, jako já předevčírem jsem někoho nepozorážel a cítím takový prázdno až. Jako normálně pak je blbý spaní, říkáš no, si, že to byl promarněný den. Říkám si, fakt jsem nikomu nezničil rodinu dneska, co to bylo za den. Hele, je na tebe někdo opravdu naštvaný? Máš člověka, který mu si nějakým způsobem ublížil a fakt jako se modlíš, abys ho nepotkal na ulici? No to ne, ublížil, já jsem nikomu neublížil, my jsme, Bulvár píše pravdu, Bulvár už dávno nelže, ale prostě já už prakticky nemůžu chodit na večírky při tom svým povolání, protože polovina lidí na té party po mně něco chce a druhá polovina mě chce zabít. Aha. A to je prostě taková dáň za tu práci, kterou dělám a oni všichni ty ostatní šéfredaktoři těch všech ostatních Bulvárů jsou no-nameové schovaný za prostě nějakou Helena, bariéru. Helena, a kdo je teda takovej ten největší jako... Koho bych jako fakt jako nechtěl potkat? No. No, nemusím bych se moc vidět teďka s Andreou Verešovou, s Pepou Koktou a mám pocit, že nepřežiju setkání s Ivanou Gotovou, až přijde. Aha, a proč? No, protože my jsme jediný časopis, který oni nemusí psát, že je moderátorka, protože nikomu nepodléháme. Takže píšeme, že je moderátorka a jí se to nelíbí. Rozhodně nikam neodcházejte, protože se ještě hodně dozvíte. Tohle jsme psali o domnělé nevěře manželky Dana Landy. No. A to se měl fakt strach, že přijede na koni ve zbroji a usekne mi tam hlavu rytíře. Ono totiž by mě zajímalo, taky hodně probíhají žaloby, že různě celebrity se soudějí a má plusový, minusový body, jak to vypadá. Ještě furt se to vyplatí o lidech psát nehezky? Lidi se strašně mýlej v tom, že ten Bulvár může lhát, tak už to dávno není. Bulvár už dávno lhát nemůže, Bulvár píše většinou pravdu, akorát jí trochu přifukuje. A dneska už jsou tak jakoby poměrně tvrdý podmínky u nás, že už dávno nejde psát to, co šlo psát dřív. Ale znovu říkám, pokud tu práci děláš dobře, tak uděláš atraktivní Bulvár a u soudu neskončíš. Ani kvůli Ornele Štikový. Ne? Ne. Jsi si jistý? No, podle mě, jestli nás Gábena Prtyšová zažaluje, tak bude první celebrita v historii světa, která žaluje Bulvár za pravdu. A na to se moc těším. A opravdu mě hrozí právníkama obden a už dlouho jsem nebyl u soudu, i bych si zašel. A co Helena Vondráčková? Já jsem kamarád Martina Michala. Na druhou stranu, já si myslím, že vede marný boj, jo. Ale už jako trošku jako, on jako docílil to svoje, že opravdu o Heleně se špatně nepíše. Mm-hmm. To dokázal, ale ten boj s tím Molchem, ten nikdy nevyhraje. Ten nejde vyhrát. Ale jako fandím mu, je to můj kamarád. A neměla bych si Helenu Vondráčkovou pozvat sem? Určitě měla, je to hrozně milá paní a má velice příjemného partnera. To vím, já ho totiž taky znám. Já si Martina Michala velice vážím a musím říct, že kdykoliv cokoliv na podání ruky s ním proběhlo dobře. Velmi si toho člověka vážím a myslím si, že má velice špatný mediální obraz. Neprávem. To říká i Marta Kubišová. Jsou nějaký mantinely, který máš? A myslím tím, že jsou prostě věci, který jsou pro tebe tabu? Já nesnáším smrt, nesnáším, když se nějak ty kauzy dotýkají dětí, ale jinak je mi všechno jedno a natřu úplně kohokoliv, když prostě budeme mít v ruce nějaký relevantní důkazy, tak to prostě udělám. Absolutně nemám svědomí, Bulvár za ně udělal bezpáteřní hyenu a pokud to je všechno jakoby v mezích nějakých, pak mám problém. Ale netvrď mi, že nikdy nenarazíš. No, když se ta moje práce jakoby dělá dobře, když se dělá jako tak, jak se dělat má, tak člověk nenaráží tak často, jak by čekal. Mě nikdo nežaluje. A co třeba neckář? Tomu jsem se omluvil. To mě do dneška mrzí. Řekl jsem o panu neckářovi ze strany, že jsme spolu měli sex, potom co se mě na to někdo zeptal v nějakém internetovém chatu. A to je snad jediný člověk v životě, kterému jsem nomé zavolal a osobně jsem se mu omluvil. A bylo ti to jako opravdu líto? Bylo mi to líto. On byl v té době hodně nemocný a dost to jako ranilo. A navíc to je kamarád mého otce. To... A co doma? No právě. Na titulce nejmenovaného Bulváru bylo napsáno Novotného syn, sex s neskářem, no co doma. Přišel jsem domů, otec držel v ruce ty noviny a říkal mi,
To jsem nevěděl, že si dneska až tu kytáru koupil kvůli tobě. Ty jsi sám říkal, já to tady mám napsaný, že vím se tím, že mě lidé nemají rádi. Je to tak, no tak jsem si tenkrát jsem si našel jakoby nějaký své místo na tom trhu. Ale Diano, to je tak jako někdy pokritický to jako kritizovat. Žijeme v zemi, kde 1 700 000 lidí denně otevře bulvár. Tady musí být pár lidí, jako jsem nějaký tento servis vytvářel. Ale no. A co vede člověka k tomu, že začne dělat tuhle práci? To, že ho ta práce baví, nebo kvůli penězům, nebo... Jsou to jenom prachy. Jasně, škvára. Já jsem dělal normálně v seriózním týdenníku, já jsem chtěl být seriózní novinář. A když potom vidíš, že když máš jakoby talent a schopnosti, tak tady v tom oboru vyděláš 4x míň. A když nemáš ty ambice v tom profesním životě, jako ty kolegové novináři seriózní, tak potom jdeš okamžitě, doba je fakt jakoby hodně zlá. Já chci mít prachy. No tak tady samozřejmě super, že jo. To je jako perfektní. Jako perska, to má jenom samý výhody a ty lidi, co vám říkají, že nechtějí být slavní a že to obtěžuje, tak všichni lžou, když tiskne. Celý život se snažili, aby byli slavní. A teď budou tvrdit, že jim to vadí. Hele, a nešikanovali tě ve škole třeba? Nešikanovali mě, já jsem byl velmi jako výrazný typ. Já jsem chodil do, my jsme byli ve stejném ročníku s Liborem Boučkem, takže naopak my jsme šikanovali ty ostatní méně schopné a méně talentované. Aha, no a co třeba logopedie a tak? To byl velký problém. Já mám vadu řeči, poměrně jako zásadní, kdy se do sebe dostanu větu třeba celý den. A naštěstí jsem byl natolik výrazná, inteligentní, hlavně atraktivní osobnost už v tom dětském a teenagerském věku. Že mi nadbíhaly tenkrát holky, ani jsem ještě nebyl slavný. Hele, já si stejně ale trošku myslím, že v tom tvém zaměstnání jako může být i něco osobního. Protože jsou lidi, já mám občas pocit, když čtu některé ty tvý články a troufám si říct, že už poznám, co jsi psal ty. Máš určitý jako rukopis a lidi, kteří si myslím, že čtou a vnímají, co čtou, takže to poznají. Tak prostě dovedu odhadnout, jako, že třeba k tomu člověku máš nějakou osobní... Já se právě snažím vést své podřízený k tomu, aby tohle to neměli. Já se ptám, jestli to děláš ty. Ano, ale nikdy by se tomu nepřiznal a už vůbec ne v televizi. Samozřejmě, to si teď udělal. Samozřejmě, že to dělám. Samozřejmě, že i já vůči některým lidem cítím nesympatie a samozřejmě, když mám tu možnost, tak jim, jako, tak jim naložím. Ale po právu, padni komu padni. Hele, protože já jsem třeba v kauze Katka Krystelová měla pocit, že si snad musel jako nenaplněně milovat. Nebo něco podobné, jestli tam jako neproběhlo, víš? Ne, naopak, mezi tím se z nás už jako stali přátelé. Ne, to byla jen další možnost, jak se zviditelnit na někom prostě, kdo na mě jakoby vyložený, jakoby v té době neměl. Já jsem viděl, že na tom jenom vydělám na ty kauze. Rozhodně nikam neodcházejte, protože se ještě hodně dozvíte. Děkuji, já jsem udělal fakt radost. Jestli se mi pokusí produkce očka na odchodu odebrat, tak se ze zvol potáží. Jsou moje kozy, ne vaše kozy. Pavle Novotný, jakou máš taktiku na ženský? Já jsem býval hubený v pubertě, já mám strašně hezký modrý oči, Diano, víš. Takže ono se stačilo jen podívat, jo, a říct pojď, a ona šla. Takový jo. Smutný psí, ale, to je pravda. Řekl ti to, já ti poradím jednu fintu. Jak na holku, jako je Diana. Pojďte, Diana Kobzanová je zvyklá, že po ní ty frajeři jdou. Ona je prostě sexy, ona má ty kozy, ona prostě má všechno. Na takovouhle frajerku musíte hrát těžkou nevšímačku. Z toho ona se úplně pozr. Protože on si mě nevšímá. To je prostě osvědčená moje finta, která vždycky zabírala. Nekeci, těžká, ale ona na tom možná něco je, člověče. Vždycky jsou zvyklí na zájem těch chlapů, že jo? Pak přijde nějaký jiný a tím jim právě imponuje. A já to nechci moc vykecávat, když já už jsem také zasnoubený, už to je jedno. Tak ty už máš rodinu, tak teď už to můžeš všechno říct. No. Kluci, hlavně se jim nepodlézejte jim, naopak těžká nevšimačka, oni přelezou sami. Kde to se hraje, co je ten váš nezájem? Ty, je to tak, no. Hele, a takhle si tu svoji partnerku taky utáhnu? Ne, my jsme se potkali u baru. Po třech pivech. Hned mi dala, což bylo super. Na tom baru? Ne, na tom baru ne, ale to, a bylo to jako fajn, a vyměnili jsme si vizitky a tím to jako skončilo. A já jsem po týdnu našel tu vizitku doma na stole a tam bylo napsáno Kouřilová. Ona se prostě jmenovala Kouřilová. Tak se jmenuje babička. No, takže hnedka kino, večeře, no a už. Vidíš? Holce byl rok. Máme to v rodině, no, všichni. No. Hele, a taktika pro získávání informací? To je velice jednoduchý. Já jsem dělal v seriózních médiích, tak jsem si myslel, že bulvární médiím práskají nějaký anonymní čtenáři. Je to nesmysl. 90% toho, že řeknou celebrity. A ten show business, jak je tam strašně nahňát hlavně lidí, tak oni přicházejí vlastně sami. Hlavně ženský. A co třeba vydírání, nátlak? Myslím tím... Zavolá ti někdo, že neustále, já mi, tady, to mě jedině fakt jako štve, furt mi imr, jako mi někdo vyhrožuje, už jako obden. A čím třeba? No tak většinou právníkama, někdy jako nějakým fyzickým tím, ale nikdy se mi nic nestalo, já hraju profesionálně pokr ve volném čase.
A tam je taky furt někdo, co, já si říkám, prosím tě, nevyhrožuj, mě vyhrožujou denně už jako v té práci. To jsou takový keci. A už jsi dostal někdy? Ne, ještě ne, ještě mi někdo na ulici pěstí nedal a fakt si říkám, že už by to jako mělo přijít. Jo, takže čekám na to, až někdo připraven. Dodrží slib. Já si mi tak trochu počítám, za ten můj plat by to jako mělo přijít už někde. Já jsem připravený. Hele, a máš nějakého kandidáta, od kterého čekáš, že to bude opravdu to poprvé? No, tohle jsme psali o domnělé nevěře manželky Dana Landy. No. A to se měl fakt strach, že přijede na koni ve zbroji a usekne mi tam hlavu rytíř. Ale nakonec v pohodě. Vzkázal mi, že mě má rád, že sleduje mojí práci a jestli bych se už na něj mohl vysrat. Nekecej, no. Ale tak to je zase to takový jako gentlemanský, to mi přijde úplně v pohodě, než aby volala nadávat. Já se strašně vážím tady jako byli díky takhle jako na férovku. Já vím, že ty si hodně střežíš své soukromí, což je docela jako paradox vzhledem k tomu, jakou práci děláš a vlastně se to dá chápat. Máš malou dceru Veroniku, jak je stará už? Já mám snoubenku Veroniku, mám dceru Lauru, její 15 měsíců. A je to vlastně všechno, co mě tak zajímá. Vždycky každý ptá, jak se máme, říkám, já mám zdraví dítě a všechno se tím je ukradený. No a dovedeš si představit, že by ona jednou byla... Ne, zabiju jí. Ne, neexistuje. No, v životě ji nebudu tlačit do show business. No, já neříkám, že ty ji budeš tlačit, ale ona si to třeba vybere sama. Neumím si to představit. Vůbec to neumím si to představit a děsím se dne, kdy otevře jednou internetu zadat moje jméno. Rád bych jakoby směroval jako jiným směrem, no. Necháš zrušit vyhledávače, no. To prostředí, jako, kterým se pohybuju já, jako si sami přináší jakoby pohodovej život, ale je to jako, je takový pěný špíny. Hele, a co kdyby prostě se nějaký konkurenční bulvární plátek rozhodl, že se posvítí na tvoje soukromí a ty si zčet? Nikdy se to ke mně nedovolí. Proč myslíš, že ne? Protože tam mám vynikající kontakty u té konkurence a přestože to nesmíme dělat jako v těch vyšších postaveních těch bulvárek, tak spolu běžně komunikujeme. A já jsem natolik vlivný, mám tak dlouhé prsty, že si po mně v životě nikdo nedovolí startovat a jistě to nedovolil ještě. Takže mezi bulváry vládne solidarita? V určitým způsobem ano. Oni to ty vydavatelé neradi vidí, ale my samozřejmě komunikujeme s konkurencí tajně za jejich zády. Často je potřeba společně postupovat proti některé celebritě, která se... Společně postupovat? Ano. Která co se, to znamená která společně se, postupovat? Která se vzepře zvedeným pořádkům. Někdy se dohodneme. Přece jenom ještě k té dcerce se vrátím. Zajímalo by mě, kdyby nefungovaly tyhle ty vztahy, o kterých mluvíš, a přece jenom si někdo dovolil napsat o tvojí rodině, o tvém dítěti. Byl bych naprosto nepříčetný. Na mě zautočit bylo... Co bys udělal? Vyhrožoval bys? Ovlivňoval bys? Uplácel bys třeba? Ne, já totiž vím, jak bys to řešil? Já totiž vím, že s bulvárem se nedá bojovat. Tohle tu válku už zkoušelo vyhrát spoustu lidí, že se to nikomu nepodařilo. Já bych to musel prostě přejít. Mně se to už jednou jako i stalo, když moje rodina adoptovala mého bratra, ale já jsem ten poslední, kdo by si měl stěžovat. Byl bych nasraný strašně, ale navenek bych samozřejmě dělal haura. Pavle, jak ti říkají doma? Pájo. Tak pájo. Já se tady snažím pokaždý jako lidem udělat radost, když tady jsou, aby jsme se jako společně zasmáli. Ano. No. A já jsem si tady pro tebe připravila dárek. Musíš ho tady. Že si děláte škodu. No, musíš ho rozdělat, víš, protože, a neboj se, nevyskočí na tebe nic hroznýho. No, uvidíš. Já jsem totiž jako postřehla, že občas jako paroduješ celebrity, že jo, necháš se nafotit různě prostě v tangách, toto. A já pro případ, že bys chtěl někdy parodovat mě, tak jsem ti přinesla něco, co budeš určitě potřebovat. Tak okeš? Že bez toho rozhodně kalendář, můj kalendář, nevyfotíš. Díky, Diano. Doufám, že jsou to ty pravý, ne ty jetý. No počkej, tak jako... Já jsem měl jednu se silikonama a ona měla pod svalem, to byla pecka. Tohle to je silikonový implantát a... To je taky silikonový implantát. No, nemůžu to být moje, že? To by vypadalo jinak. Ale každopádně to je dárek a opravdu si je můžeš nechat. Děkuju, Diana, jsem udělala fakt radost. Asi se mi pokusí produkce očka na odchodu odebrat, tak se ze zlou potáží. Jsou moje kozy, ne vaše kozy. To už jsou tvoje kozy a možná, kdyby ses někdy třeba i rozhodl pro proměnu v ženu. Dělej záchod, cože? Kdyby ses někdy rozhodl pro proměnu v ženu, tak je můžeš i použít. Děkuju, Diana, moc se toho vážím. Hele, podívejte, kolik radosti udělají silikonový pytlíci. Dlouho mi nikdo neudělal takovou radost, Diana. Kozama. Děkuju.